Vážení cestující, rychlý číslo 683 linky R20 společnosti České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Kralupy nad Vltavou. Silný odjezd ve 12 hodin 3 minuty. Žádáme cestující, aby použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Prosím pozor, u druhého nástupiště bude projíždět vlak. Dbejte osobní bezpečnosti. Opakuji, u druhého nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od hrany nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak linky U4 společnosti České dráhy ze stanice Roudnice nad Labem, který dále ke druhému nástupišti. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 13 minut. Vážení cestující, osobní vlak linky U4 společnosti České dráhy ze stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží, přijede ke třetímu nástupišti. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 35 minut. Žádáme cestující, aby použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Vážení cestující, rychlík číslo 689 linky R20 společnosti České dráhy se Děčín hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Kralupy nad Vltavou. Silný odjezd 16 hodin 3 minuty. Žádáme cestující, aby použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Řešení o zpoždění. Osobní vlak linky U4 společnosti České dráhy ze stanice Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 13 minut. Bude opožděn. Předpokládané zpoždění vlaku bude asi 10 minut. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Dáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak linky U4 společnosti České dráhy ze stanice Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, přijede ke druhému nástupišti. Pravidelný odjezd 16 hodin 13 minut. Vlak je o 10 minut opožděn. Dáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 682, linky R20, společnosti České dráhy, ve stanice Praha hlavní nádraží, který dále Vážení cestující, rychlík číslo 691, linky R20, společnosti České dráhy, ze stanice Děčín hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Kralupy nad Vltavou. Odjezd 17 hodin 3 minuty. Žádáme. Poznáte se tam, samý to budou vnitři.